Zdravím vás. Tohle je první díl takové minisérie, kde bych rád trochu přiblížil, jak jsem maloval tenhle ten obraz. Jedná se o portrét kněžny Drahomíry a je to jedna z ilustrací pro třetí díl knihy Evraker. Jako ilustrace, která pak vyjde v knížce poměrně malých rozměrů, by se to možná zdálo docela velký. Ale modelem mi byla archeoložka paní Pavla Kohoutová, která přišla na focení přímo oblečená do kostýmu, který odpovídal nejen tomu 10. století, ale pravděpodobně i přímo tomu, jak mohla být kněžna Drahomíra odívaná. Takže jsem si řekl, že z toho neudělám nějaký malinký obrázek, ale že ji namaluju skoro v životní velikosti. Je to takřka jedna ku jedný. Paní Kohoutová krom toho vytváří řadu různých artefaktů, dělá klobouky, šperky a právě různý kostýmy. Takže do popisku pod video dám tentokrát i link na její stránky, kde se můžete na její práci podívat a případně si z toho něco koupit. Co se týče historického kontextu, kněžna Drahomíra nebo též Drahomíra ze Stodor byla manželkou knížete Vratislava a matkou knížete Václava nebo též později svatýho Václava. A byla to snacha kněžny Ludmily, nebo též známý jako svatý Ludmily, a známá je tím, že nechala svoji tchýni, tedy svatou Ludmilu, zavraždit. V ateliéru profesora Berana na pražský AVU, kde jsem studoval, platilo snad jenom jediný tabu. A to byla malba historických obrazů. To bylo něco, co pan profesor nestrpěl. A bylo to proto, že vždycky nás učil, že malba by neměla vypadat jako z 19. století nebo jako z nějakých starších epoch. Neměla by se snažit napodobovat historismus, ale realistická malba by vždycky měla působit současně. Ono to mělo svoje důvody. Bylo to proto, že pro něj bylo vlastně hrozně obtížné udržet existenci ateliéru. Jehož středobodem byla realistická malba, i když se tam dělalo řada jiných věcí. Byli tam lidi, kteří malovali abstrakce, kteří malovali expresivně, lidi, kteří dělali instalace. Ale přesto byly tlaky na změnění, zrušení tohoto ateliéru, což se nakonec vlastně podařilo. Tak proto potřeboval pan profesor ukázat, že realistická malba není něco staromilského, ale něco, co plně spadá do kontextu současného umění. Myslím si, že dneska už je stejně trošku jiná doba, že v umění už bylo popřeno anebo naopak znovu objeveno obrovské množství věcí. A v podstatě otázkou, kdy se něco jako historismus vrátí taky. Tohle to byla spíš taková věc, kterou jsem si chtěl vyzkoušet v rámci těch ilustrací. Časem samozřejmě ještě na dalších dílech Evrakera plánujeme pokračovat, takže nějaký takovýhle malby ještě budou, ale rozhodně to neznamená, že bych si pak chtěl vrhnout třeba na husitství nebo na nějakou jinou etapu. Když se na to ale koukneme zase trošku z jiného úhlu, tak to vlastně nevypadá jako obraz 19. století. Už jenom proto, že se jedná minimálně co se týče toho oblečení o co nejpřesnější možnou historickou rekonstrukci, pro kterou by třeba malíři 19. století neměli ty správné podklady. Takže se to taky dá brát úplně doslovně, že je to vlastně portrét archeoložky v kostýmu, který vyrobila. Krom toho tady musím prozradit, že ta zeď, u který stojí, je ze 14. století. Takže vlastně to můžeme pojmout jako portrét archeoložky v kostýmu z 10. století u zdi ze 14. století. K samotnému postupu na obrazu. Základem je série fotografií, kde potom kombinuju, tedy vezmu záběr, kde je nejlíp celá postava, kouknu se, kde je nejlepší ruka, kde je nejlepší výraz obličeje a tam dělám fotomontáže. Potom jsem připravil plátno, lněný plátno, několik vrstev akrylátového šepsu a začal podkresbou. Podkresbu mám tady zachycenou v několika fázích, ale ještě mě v tu chvíli nenapadlo, že bych mohl celý proces natáčet. To jsem si uvědomil až během podmalby. Takže u nějakého dalšího obrazu to natočím úplně od začátku. Tam bude vidět i jak kompozici rozkresluju. Podkresbu jsem dělal pastelkou, takovou, která není moc mastná, ani ne tak moc suchá, aby se sprášila. Často používám i akvarelové pastelky, které se potom postupně rozmyjou do podmalby. Důležitý je říct, že podkresba je něco jiného než kresba jako finální dílo. To znamená, že u podkresby mi vlastně nejde o to, aby to vypadalo dobře jako kresba, ale abych se v celé kompozici zorientoval. To znamená, že si můžu
třeba dovolit práci se silnější linkou nebo udělat linky tam, kde bych je normálně v kresbě udělal takřka neznatelný, protože vím, že je to místo, který pak budu potřebovat přesně identifikovat v dalších fázích malby. Další věc, kterou můžu naprosto ignorovat v podkresbě, to je práce se stínováním. Tedy některé místa stínem pojednám, tam, kde třeba má i stínování nějaký proporční důvody, a některé místa můžu zcela zanechat nevystínovaný, respektive nemusím dbát na odstupňování stínu. To znamená, že když mám plochu, která je intenzivně tmavá, a druhou plochu, která je jenom lehce zastínovaná, tak já je vlastně můžu v té podkresbě nechat úplně stejně zastínovaný, protože stejně vím, že ve výsledné malbě tam potom ten rozdíl bude, ale v podkresbě to nepotřebuji řešit. To je třeba rozdíl stínu v těch kamenech a toho šátku na hlavě. Co se týče toho šátku na hlavě, rozhodně se nejedná o něco, co by nosili tehdy z náboženských důvodů, ale důvody byly zcela praktický a to hygienický. Protože tehdy nebyly šampony a vlasy se obecně nemily tak často jako dneska, tak především ženy musely dávat pozor na to, aby si vlasy nezaprášily. A hlavně ten šátek do sebe vsakoval přirozený omastek, který lidská kůže a vlasy produkují. A ten šátek si každý den měnili a prali. A přebytečný omastku z vlasů se krom toho ještě zbavili důkladným vyčesáváním. A tady už mám několik málo záběrů z podmalby, tedy tehdy mě napadlo, že bych mohl celý proces vzniku obrazu zdokumentovat. Vidíte, že na to nemám nějakou speciální paletu. Je to kus tvrdýho papíru, který nesaje, aby se na něm akrylátová barva, nebo akrylová, ale správně by to asi mělo být akrylátová, dobře udržela, aby na něm zůstala dlouho mokrá. Protože savý papír samozřejmě by takovou barvu zbytečně vysušoval. No a tady už řeším hlavní plochy. Prakticky by se to dalo asi i bez té podmalby. Některé části jsem vyloženě nechal bez podmalby, jenom na tom kresebném základě. To je třeba případ těch kamenů. Ale v tom listí, který je hodně složitý, a potom v tom oblečení, jsem si ty základní plochy vyřešil, protože ta samotná finální malba, kterou většinou dělám v jedině vrstvě olejové barvy, je potom rychlejší. Zkrátka, když je tam nějaký základ, na kterém to už můžu stavět, tak se to prakticky maluje snadněji. A mnohdy si vlastně v tom akrylu už nahodím to, co bych stejně jinak ze začátku dělal olejovou barvou, ale pak už na ní pracoval do mokra. A tady máme už celý obraz s dokončenou podmalbou, a následovala už malba olejovou barvou. Jak vidíte, některé části jsou pojednané akrylem poměrně důkladně a jiný jsem nechal úplně volný, jenom holej šeps, na který mi stačí, když budu malovat rovnou olejovou barvou. U toho listí se pak nabízí otázka, jestli by nestačilo namalovat jenom přibližně, nějak intuitivně, jestli je potřeba ho takhle pečlivě rozkreslovat. Ale zase, pokud tam chci zachovat tu rozmanitost tvarů a barev, tak je potřeba opravdu zorientovat se v tom, kde který list je, protože každý ten list je vlastně úplně jiný. A ono to je nakonec ve výsledku rychlejší, než to udělat jenom přibližně a teď v tom ztratit orientaci, tápat, který list je který. A tohle to je způsob, v kterém můžu začít od toho přesnějšího prokreslení a vždycky tam je možnost zjednodušit to do nějaký malířský zkratky, což jsem konec konců taky udělal. A to bude pro dnešek všechno. Až se dostanu zase k dalšímu dílu, tak tam povím něco o tom, jak jsem maloval pozadí a okolí, tedy tady tu zeď a listy na zemi. Pod videem, jako vždycky, najdete odkazy na všechny možné sociální sítě, kde můžete vidět moje obrazy, odkaz na můj web, a odkazy na galerie, kde můžete vidět moje obrazy v reálu. Samozřejmě budu rád za sledování na facebookové stránce, na Instagramu i všude možně jinde, i když ty ostatní sítě používám míň. A jak už jsem zmínil, přikládám i odkaz na stránky, kde můžete vidět práci paní Kohoutové, která mi byla modelem.
Díky za lajky, odběry, komentáře, sdílení. Mějte se krásně. Ahoj.